Co mi přineslo být v alchymii ženského podnikání? A to hlavně klid. Jsem vizážistka a chtěla jsem být neúplně závislá jenom na offline biznise, protože mám omezenou svoji kapacitu, mám omezený svůj čas, mám omezený svou energii. A já jsem si přála, abych měla nějaký nezávislý příjem na tom, jestli jako pracuji nebo ne, myslím tím fyzicky. A to mi alchymie vlastně naprosto splnila. Já jsem vytvořila v alchymii svůj první online kurz Nalíčená za 5 minut. A ačkoliv jsem tomu na začátku nevěřila, tak jsem vlastně dokázala vydělat peníze online líčením. A to je vlastně naprosto skvělý pocit, který je vlastně k nezaplacení, že vlastně nemusím být jako úplně závislá, nemusím prodávat produkty nějaký fyzický, můžu prostě vytvářet něco, co mě vlastně neskutečně baví, že nám to pomáhá, teď vlastně ten kurz dobíhá a mám na něj skvělý zpětný vazby. Takže jsem ráda, že to takhle jde a že celý tým, který vlastně nás podporoval během toho kurzu, nám tohle vlastně jako nás naprosto podpořil, jak emočně, tak mindsetově, tak technicky, tak cokoliv jsem prostě nevěděla, tak jsem se měla vždycky na koho obrátit. A měla jsem i takovou krizi jednu v průběhu toho procesu, protože prostě, když děláte takovýhle velký skok, tak prostě nějaká krize určitě přijde, je dobrý se na to připravit, že to tak jako může být, ale prostě ty alchymy ženského podnikání vás v tom nikdo nenechá, jo? Je potřeba se z toho klepat se a jít dál. Takže tohle, když prostě zvládneš a chceš, tak prostě je tam hromada lidí, který tě podpoří v tom, abys to prostě opravdu zvládla a dotáhla do konce. Takže to je za mě a přineslo mi to také ještě spoustu moc hezkých přátelství a nových kontaktů a komunitu žen, který se tam opravdu krásně podporují, protože Lucka vytváří komunitu podporujících se žen. A to je moc prima. To je moc prima. Všechny ženy se tam neskutečně podporovaly. A byla to jedna z nejlepších investic, které jsem do svého podnikání mohla udělat.